jsem na plastické operaci prsou, pan doktor mi to hrozně hezky udělal, takže jsem byla motivovaná k tomu, aby šla na nos, který mi už vadí skoro 10 let při mý práci, mám ho křivej. Hlavně mě motivovala kamarádka, která už byla na plastické operaci nosu, pan doktor to udělal velice hezky a proto jsem se rozhodla jít na nos. Když se kouknu na kamarádku, která mimochodem sedí tady, tak ho má velice hezký. Operace nějaká na tom nose byla někdy v minulosti provedená? Nikdy, bez vás. Nepozorujete problémy s dýcháním. Čili jedná se čistě o ten estetický důvod té operace, nikoli o funkční. Já bych tady to narovnat a tady to zmenšit. Se tuhle bambulku dát pryč, mnohem menší. Takže by mi to zjemnilo. Jasně, v podstatě, co tam vidím na tom nosánku já, a co si myslím, že je takový stěžení, je to víceméně to, co jste říkala. Jednak je to tady ten hrbol, který tady máme, který hodně prominuje, takový hodně výrazný v tomhle místě. Další věc je otázka samozřejmě toho hrotu, který je poměrně široký. To je dáno tady těmi masivními chrupavkami v tom hrotu toho nosu, které musíme tedy částečně potom odstranit a upravit tu špičku toho nosu tak, aby byla daleko jemnější, aby lépe korespondovala s tím zbytkem toho nosu. Věc, kterou tady musíme řešit, je právě osa toho nosu, která není rovná, jak vidíte v té horní části, je víceméně ten nosánek v ose, ale v té spodní se nám uhýbá směrem jakoby doprava, čili my musíme celý ten nosánek uvolnit, vlastně ten skelet toho nosu a srovnat včetně toho nosního septa, té nosní přepážky, ten nosánek tak, aby jsme ho měli maximálně v ose toho obličeje. Jo? And then you act real rude to me. Či prosím, můžeš mě držet, mi to zůstane. Se stříčkem nevím, jak můžete. Takže přes víkend opravdu být v klidu, nic nedělat, chladit ty oči, hlavně ideální, já nevím, buď mražená zelenina do froťáku, do ručníku, přiložit ze zhora volně, nebo nějaký ice packy na chlazení. Když se to bude dobře chladit ty 2-3 dny do pondělka, by ty otoky měly bez problémů opadnout. Bolet by to nemělo, prášky na bolest samozřejmě dostanete, ale bolet by to nemělo. Kdyby byla trošičku vyšší teplota, vzít si paralen, nebrat si aspirin a hlavně, kdyby se cokoliv dělo, tak telefon tam je na mě, takže volat kdykoliv ve dne v noci, jak bude potřeba, domluvíme se. Jo? Feel is their appointed duty. They keep trying to tell me, all you want to do is use me. But my answer. Nosánek máme krásně rovnej, tam jak bylo to vychýlení, ten nos jsme krásně srovnali dorovna. Máme ho hezky uzonkej, ta špička, která byla taková masivní, mohutná, tak je krásně rovná, koresponduje s tím zbytkem nosu z profilu.
Ten nosánek máme krásně rovnej bez toho hrbolu, tady se drží ještě otoky v té horní části, ale ty otoky samozřejmě během pár dnů potom opadnou a srovná se to tady, jinak tu špičku máme velice hezkou a myslím, že to bude velice dobrý. Bude teďka potřeba opravdu, ta operace byla jedna část, druhá část teďka bude opravdu záviset na vás, budete se muset tomu opravdu věnovat stran těch masáží, tak aby nám ten nosánek vydržel takhle, jak je. To znamená, budete masírovat tady tu měkkou část toho nosu mezi těma kostma a mezi tím hrotem v těchto místech. Ideální je použít takhle tři prstíky jako do špetky, kdy dvouma to zmáčknete ze stran, jedním ze zhora a tímto způsobem to zmáčknete a zatlačíte. Podržíte 5-10 vteřin, povolit, posunout kousíček a tímto způsobem takhle promačkávat celou tu měkkou část. Jo? Teď jsem 3 týdny po operaci. Když se na sebe dívám do zrcadla, tak vidím obrovskou změnu. Můj nos se zmenšil, srovnal a je to pro mě opravdu velká změna. Včera jsem byla u své sestry a ta mi řekla, že mi to strašně změnilo, že jsem udělala dobře, že jsem na to šla, že už jsem na to měla i dřív. Je to hrozně oteklý ještě a to se mi zmenšilo 2 měsíců a tady to. A budu to mít na kost, krásně. Kamarádka, která absolvovala tuto operaci, tak mi říkala, že ten nos dá do té stálé podoby tak za 2 měsíce, za 3. You get me in a crowd of high class.